Vojsko šílí, bratře, aby vyplulo k té zemi plné barbarů a skoncovalo tak s těmi, kdo řeky olupují o ženy. Pohleď na ty davy v zátoce, těch vůdců, těch mužů se zbraněmi. Ti všichni by nemohli vyplout k troj dřív, kdyby nedal v oběť svou dceru, jak to Kalchás rozhodl. Neuděláš-li to, povraždí nás všechny. Takhle nechová se správný král a vládce. Chceš vládnout? Vést vojsko? Tak konej v jeho zájmu, nebo promluví jeho zbraně. Ať je Agamemnon!